Hlásím se zpátky, už je dokonáno, je hotovo a pojďme se podívat na náš videoklip. Takže, toto je hotový. Vidíte ten sestřih, to jsem dělala já. Tak. To jste si nerovná. Tak. Co říkáte? No není ona úžasná. Toto už jsou jenom poslední dokončovací přípravy. Pája může vyrazit. Na ráno. Ano. Na páju. No, díky. Na Petr. Ahoj. A ne, to bych ještě možná trošku zkrátila. Je pravda. No, říká. Hej tam. A to bude mít jako do očí, nebo jít to na bok? Tak? Asi zkrátit.